Vyznamenání letos na státní svátek dostalo od prezidenta Miloše Zemana 42 lidí. Jde o nejvyšší počet vyznamenaných za dobu jeho působení na hradě. Média se vzácně shodují na tom, že jde o pestrou s měsíci osobností, u kterých se těžko hledá nějaké sjednocující kritérium, podle kterého by šlo hodnotit, jak se zasloužili o stát. Ani letos nedostali pozvánku na Pražský hrad někteří politici a další osobnosti. Snižuje se tím hodnota celého slavnostního ceremoniálu. Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Naším hostem je bývalý prezidentský kandidát, senátor Marek Hilšer, který je členem klubu starostů a nezávislých. Dobrý den. Dobrý den. O čem, pane senátore, podle vás vypovídá ten počet vyznamenaných? Je to tedy nejvyšší počet za dobu, kdy je Miloš Zeman prezidentem. Má to nějakou vypovídací hodnotu? Já se přiznám, že to, že to nijak nehodnotím. Já myslím, že pan prezident se rozhodl pro tento počet. Možná měl i tolik návrhů. Do, do hlavy panu prezidentovi nevidím, ale neviděl bych to jako nějaký, nějaký znak něčeho. Nemůžeme z časových důvodů probírat všechny kandidáty, ani proto není žádný důvod, ale zarazilo vás osobně mezi těmi oceněnými třeba nějaké jméno? Mě teda osobně zarazilo jméno pana Václava Klauze, to se musím přiznat, že jsem se podivil, protože ještě před několika lety pan prezident kritizoval Václava Klauze za tu ostudnou amnestii. Myslím si, že to, že ho vyznamenává, asi o něčem svědčí, ale myslím si, že to je spíš takové tak trochu bych řekl, možná plivnutí do tváře všem těm, kteří to působení Václava Klauze v minulosti vnímali kontroverzně. Takže to mě, se přiznám, do určité míry překvapilo a to pro mě bylo docela kontroverzní. Třeba podle lidových novin chybí nějaká měřítka pro to, komu ocenění dát. Je jasné, podle jakého klíče se vybírají ty osobnosti, které dostanou vyznamenání? Já myslím, že ten klíč spočívá vždycky v té osobnosti, která to vyznamenání uděluje. Takže je to podle těch hodnot, které ten daný, daný prezident vyznává. Myslím si, že vyznává nebo vyznamenává ty lidi, kteří jsou mu nějakým způsobem blízký, kteří nějakým způsobem rezonují s jeho, s jeho hodnotami. Takže to je ten klíč. A asi těžko můžeme někde stanovit nějaký objektivní klíč, kdo by měl a kdo by neměl být vyznamenáván. Myslím, že tím, jakého prezidenta zvolíme, tak pak můžeme asi také očekávat, jaký druh osobností asi bude vyznamenávat. No a nacházíte tedy nějaké poselství v tom souboru osobností, které si vybral letos Miloš Zeman? Kdo by měl tedy být tím vzorem pro ostatní? Já se přiznávám, že žádné poselství jsem v tom nenašel. Trochu mě mrzelo i to, že vlastně pan prezident, pokud jsem sledoval jeho projev, tak nám vlastně ani jakoby nezdělil, jaké poselství v tom jeho vyznamenávání je. A Nedošlo tam třeba ani k tomu uh, sdělení, za co těm jednotlivým lidem je to vyznamenání uděleno. Na začátku, sice pan prezident u některých jak si uvedl, ale uh, většina těch vyznamenaných uh, u nich nebylo uvedeno, uh, proč byly vyznamenáni. Uh, já bych očekával, že třeba kancléř. Uh, Krátce zmíní to, proč je dané osobnosti to vyznamenání uděleno. A z těch samotných oceněných, z jejich životních osudů a podobně, tam se to nedá vyčíst tedy nějaké takové poselství. Tak asi ano, ale myslím si, že by, se, že by se zasloužilo, nebo že by si ti lidé zasloužili, aby aspoň bylo o nich něco krátce, krátce řečeno. Já se přiznám, že těch osobností, a to je vždycky otázka, jakou osobnost z té společnosti vybrat, ale byly to pro mě často osoby, osoby dosti neznámé. Říkal jste, že vás zarazilo jméno Václava Klause, zároveň ale se možná ještě více psalo o Pavlu. Smutném a jeho údajné spolupráci s STB je z vašeho pohledu sporné nebo dokonce chybné, když se vyznamenávají lidé nějak spojení s předlistopadovým režimem? Tak určitě, já myslím, že to, že jsou vyznamenáni příslušníci nebo lidé, kteří spolupracovali s STB, tak ty lidi v podstatě rehabilituje a říká se, ano, kolaborace s STB v podstatě byla správná. Čili to měsli, je, si myslím, myslím... že to no. můžeme interpretovat až tak dalece, že taková věc jako vyznamenání na 28. října může vysloveně legitimizovat ten předlistopadový režim. No tak ano, pokud někoho vyznamenáváme, znamená to, že mu dáváme nějaké uznání a jestliže vyznamenáme někoho, kdo byl prostě příslušníkem STB, kdo, kdo, se podílel na tom, že špicloval lidi, kdo se podílel na tom, že udával lidi, no tak tím pádem říkáme ano, to asi je věc, která se může nebo která nám nevadí, tak to je jako zásadní problém. Ani letos pozvánku na Pražský hrad nedostali mnozí opoziční politici, někteří hejtmani, nebyl tam třeba nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman je to závažná věc nebo je to prostě dáno takže kapacita je omezená nemůžou přijít úplně všichni záleží přece na prezidentovi koho se rozhodne pozvat Hlejte se, je to tak, záleží samozřejmě na prezidentovi, ale je zřejmé, že pokud prezident chce působit jako svorník společnosti, a to si myslím je úloha prezidenta, to znamená někdo, kdo tu společnost spojuje, kdo uhlazuje spory ve společnosti, kdo se snaží vést nějaký dialog tak by na ten hrad měl pozvat při takovémto výročí by měl pozvat i i vlastně své oponenty někoho kdo kdo ho kritizuje nebo někoho s kým on nesouhlasí nemusí ho kritizovat ale může třeba být jiného politického zaměření já myslím že je to výsostný znak demokracie a umění jakéhosi dialogu Uznat to, že i tí, tito lidé jsou součástí společnosti, že jsou součástí toho, toho politického celku. Jakmile se začnou uh, ty lidi takto rozsekávat, rozdělovat a, a vyčleňovat ostrakizovat, tak je to prostě známka toho, že uh, se ta společnost rozděluje. A ten prezident by do toho měl. Ano. to omlouvám, nechci se vám do toho skočit, ale dolovo. zajímalo by mě, jestli. Eh, ta okolnost toho pozvání, nepozvání je něco, co skutečně rozděluje třeba ještě politickou obec, a nebo jestli už si na to Všichni nezvykli. No určitě, určitě. Já myslím, že to není nic nového. Víme, že pan prezident toto už činí. Vlastně, dá se říct, celou dobu jeho, jeho prezidentování, i když bych mu nechtěl uškodit, ale začalo to už s rektory, toto, toto rozdělování. Takže ta společnost samozřejmě je rozdělo rozdělovaná, a toto je jakýsi její, její znak, nebo to, co se odehrává vlastně na tom Preském hradě, tak je, je, je znak toho, toho rozdělení. Vy jste myslím, už krátce zmínil prezidentův projev. On zároveň třeba podle některých komentářů ale byl smířlivý nebo alespoň smířlivější než v minulých letech. Také tam Miloš Zeman řekl, že přeje České republice, aby nebyla zemí nenávisti. Nebyla to nějaká podaná ruka nebo něco takového? Tak já myslím, že možná to můžeme vzít jako podaná ruka. Já jsem, se přiznám, že vlastně mě trochu zklamalo to, že pan prezident neřekl více, jo? Že, že, že občanům této země neřekl více. On vlastně nic neřekl, kromě teda tohoto... Co, co jste zde zmínil. Já bych čekal, že se třeba vrátí nějakým způsobem do minulosti, zhodnotí, zhodnotí třeba přítomnost, řekne něco o budoucích výzvách této země. A bohužel to v tom jeho projevu vůbec nezaznělo. Takže to mně připadne, že je smutné, že to nedodávalo lesk té celé té události a mám za to, že prezident by měl vytyčovat i cestu jo? V, tom, v, tom, v, té, v, té, v, tom, našem směřování společně a že to je právě jeho úloha, ale to bohužel pan prezident neudělal. Z jakého důvodu to se netroufám soudit, nicméně někde jsem viděl takový Uh, takovou analýzu, kde byly spočítány slova jeho projevu za poslední, za poslední roky a uh, Myslím, že třeba před třemi lety uh, těch slov bylo někde kolem 1400, teď byl skoro poloviční, jo, ten, nebo 900, takže uh, pan prezident ty projevy zkracuje, je otázka, proč to tak je. Hostem interview je dnes senátor Marek Hilšer. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Vy jste patřil k těm senátorům, kteří se připojili k ústavní žalobě na prezidenta Zemana. Nebylo to takhle při tom zpětné pohledu celé marné? Nebylo dopředu jasné, že ve sněmovně ten návrh nezíská podporu? Já si myslím, že to marné nebylo, že to byla naše, naše povinnost, protože jednak jsme cítili, že je tady velká část společnosti, která si je nejistá tím, jak vlastně Pan prezident si vykládá ústavu. Tady samozřejmě došlo, došlo ke změně v tom smyslu, že prezidenta dnes volíme, anebo už dvakrát jsme volili přímou volbou, a, a ten současný prezident nějakým způsobem si vykládá ten svůj mandát díky tomu, že byl přímo zvolen. A ty jeho kroky v minulosti byly takové, že vzbuzovaly, řekl bych, ve společnosti určité vášně a bylo třeba, a takto já jsem to chápal, aby tady byl někdo, kdo rozhodne, jestli to chování prezidenta i z hlediska jako budoucnosti, je ústavní, není ústavní, jestli překračuje nebo nepřekračuje no, ale to ústavu. Jsme, to jsme se nedozvěděli, přece se to nedostalo k ústavnímu soudu. To máte pravdu, ale tak my můžeme ovlivnit pouze to, že nějaký návrh podáme, a jestliže potom poslanecká sněmovna s tím nesouhlasila, no tak to bylo jejich rozhodnutí. Ale jestliže vy máte učinit nějaký krok, tak nemůžete brát ohledy na to, jestli někdo jiný ten krok neučiní. Jak si to má přebrat veřejnost? Znamená to, že Senát vede s prezidentem nějaký boj. Tak může, to tak může to tak vypadat. Samozřejmě, ústavní žaloba na prezidenta není nic příjemného. Není to nic, co by, co by tu společnost naplňoval nějakým klidem, ale to není ani to chování pana prezidenta. A jak říkám, část společnosti s panem prezidentem souhlasí, část společnosti s panem prezidentem nesouhlasí. A my jsme stáli před otázkou, jak. Toto vlastně rozseknout. Čili Senát mohl udělat jedině to, že si řekl ano, tak my tento spor, který v té společnosti je, postoupíme ústavnímu soudu. A to jsou ti, kteří ústavní soudci, ti, kteří mohou toto rozhodnout, ať už tak, či onak. A myslím si, že to by vneslo do té společnosti klid a ty obě dvě strany, které vlastně jsou součástí toho sporu, pak by buď řekli ano, je to tak, nebo to tak není. A to si myslím, že sledoval, sledoval Senát. Z pohledu eh, občana daňového poplatníka, voliče, nemají lidé ale jaksi eh, nárok a nemají očekávání, že ústavní činitelé, profesionální politici se budou umět nějak lépe dohodnout, než přes soudy a žaloby? Tak to ano, ale eh, Bohužel, prostě ty kroky, které pan prezident dělal v minulosti, tak nebylo možné žádným jiným způsobem posoudit a, a proto ten senát k tomu takto přistoupil, no. Necítíte přece jen nějakou možnost zlepšení komunikace s hlavou státu, s prezidentem republiky ze strany senátu? No, kdyby pan, kdyby pan prezident senát navštívil, mohli, mohli bychom spolu diskutovat. Kdyby pan prezident pozval senátory, senátory na řadu z nich, řadu z nich nepo, nepozval, tak bychom mohli o věcech samozřejmě diskutovat. Ale tento krok vlastně jsme neviděli. Pan prezident v senátu, pokud vím, tak tak nebyl, ale nechtěl bych mu teď křivdit. Takže tam se těžko dá vést dialog. Všichni známe ty ostré výroky ze strany prezidenta na adresu Senátu o tom, že je potřeba ho vyhladovět, že je to zbytečná instituce a tak dále. Cítíte jako senátoři, že tímhle, těmi výroky, třeba že se nějak snižuje prestiž Horní komory parlamentu? Tak samozřejmě ten útok na nejrůznější instituce v tomto státu, a není to jenom, jenom Senát, já si myslím, že třeba pan prezident útočí třeba na akademickou obec, útočí na. Nejrůznější další složky této společnosti, takže vede k tomu, že se snaží podkopat jakousi důvěru v tyto instituce. Pan prezident útočí na veřejnoprávní média, tak to je samozřejmě jeho pohled, jeho, jeho záměra a může to k tomu vést. Nehrozí, že ovšem sami můžete nějak si snížit váhu senátu v politickém systému, když budete navrhovat neprůchodné věci, jako byla žaloba na prezidenta. Podívejte se, já jsem říkal už to, že jestliže máte nějakým způsobem povinnost o těch věcech nějak jako rozhodnout, nebo respektive cítíte tu povinnost, protože ten sport tady je, tak toto musíte, musíte, udělat. To, že sněmovna má na to jiný názor, tak to je věc, věc sněmovny, ale v tomto si nemyslím, že by se snižovala role Senátu. Hostem interview je dnes senátor Marek Hilšer. Když se podíváme na nějaké konkrétní věci, kterými byste mohl tomu běžnému daňovému poplatníkovi dokázat, že Senát není zbytečná instituce a že má smysl, tak vy jste nedávno, jakožto člen Komise pro sdělovací prostředky, byl v Rusku. Jaký to mělo význam? No, tak ten význam to mělo, to, že jsme v Rusku jednak navštívili opoziční politiky, Navštívili jsme tam, položili jsme kytici u, na místě, kde tedy zastřelili pana Němcova. My jsme se tam měli ptát na, na to, jak v Rusku funguje svoboda slova. Podpořili jsme tam památník Memoriál, který se mimo jiné také zabývá pro následovaným československých občanů, třeba pro druhé světové válce, kteří skončili v Gulagu. A Mimo jiné jsme také navštívili Radu Federace a měli jsme tam oficiální jednání s ruskými senátory. Myslím si, že to bylo důležité, protože dlouho vlastně jsme s ruskými představiteli nahovořili a že jsme a sledovali jsme to, že jsme chtěli vlastně otevřít jakýsi dialog, který, který zamrzl. Já si myslím, že s Ruskem je třeba hovořit, že. Musíme ale s Ruskem hovořit jako, jako, jako partneři, ne abychom se před ním skláněli. Čili to si myslím, že byl takový náznak jakéhosi partnerského dialogu a ne nějaké, nějaké lokajské návštěvy, kdybychom, kdybychom přicházeli a, a nekriticky jsme. Jenom té Putinovi moci pochlebovali. Ale mluvili ještě, jste, pardon, omlouvám se, že vám skáču do řeči, ale mluvili jste tedy především o svobodě slova a svobodě médií? Je to tak, to, je, to byl náš záměr. My máme dlouhodobě toto téma. Stanoveno v té naší komisi senátní. Je to vlastně důležité téma, protože proto, aby média mohla být jaksi nezávislá, a to i veřejnoprávní média, tak je potřeba, aby byla oddělena od politické moci. Aby není politici... není to v Rusku ale úplně iluzorní představa? Tak iluzorní představa to je, ale já si myslím, že je třeba o tom hovořit a nás zajímalo, jak to v tom Rusku doopravdy je. No, a co jste zjistili? No, tak zjistili jsme samozřejmě, že státní televize je ovlivňována přímo vlastně tou jaksi politickou mocí, tou, tou, tou vládní strukturou, takže v podstatě tam nemá přístup opozice, ale jenom ti provládní politici, což samozřejmě zkresluje, zkresluje, nebo respektive občané jako takový nemají přístup prostě k nejrůznějším informacím. Přiznám se, že to mě nijak nešokuje. Ono ostatně se o tomhle. Učí i na fakultách žurnalistiky, ale co nevím, je, jak se na to dívají ti ruští zákonodárci, s kterými jste mluvili. Oni tohle berou jako. Standardní normální uspořádání, anebo v tom vidí nějaký problém. Uh, oni v tom žádný problém nevidí. Uh, oni to berou tak, že všechno je podle, podle zákonu, když my jsme pak ale hovořili uh, s některými uh, zástupci tedy těch nezávislých médií, tak oni sami nám řekli, že uh, cítí obrovskou uh, jaksi autoten, autocenzuru, protože pokud hovoří o nějakých tématech, uh, která uh, jsou nepohodlná té, té vládní garnituře, tak uh, mohou být pro následování. Nebo dokonce fyzicky likvidování. Takže v Rusku je to tak, že oni říkají: My všechno máme podle, podle zákonů, vlastně z čistě formálního hlediska, ale jakýkoliv, jakýkoliv úředník si může prostě rozhodnout to, že tamhle někde někomu dá pokutu nebo tamhle někoho, někoho zavře. Takže to je samozřejmě velký problém a cítili jsme tam velkou rezignaci v té společnosti na to, že by se mohlo něco změnit k lepšímu, i tak, jak jsme hovořili s těmi běžnými Rusy. Ti ruští politici necítí tedy jako nějaký deficit, že v Rusku nejsou veřejnoprávní média a že obecně, jak si svoboda projevu v médiích je silně potlačována? Tak ti provládní to samozřejmě necítí, ale ti, ti opoziční samozřejmě nemají přístup nemají přístup do těch, do těch médií, takže ta politická taky, soutěž... Já jsem to myslel tak, jestli třeba i ti vládní nebo provládní politici necítí nějakou potřebu, jak si zlepšovat demokratické standardy ve své zemi, že sou, součástí demokracie jsou svobodná média. Ne, naopak, naopak, bylo velice zajímavé to, že oni říkali, my musíme tady mít to státní médium, které hlásá vlastně které hlásáte ty správné názory, konzervativní hodnoty a tak dále, proto, abychom tu zem udrželi pohromadě. Jo? Čili to byla taková jako zmínka, že to je třeba prostě, aby to médium hlásalo jeden jednotný názor, protože by to mohlo vést k rozpadu té země. Tento e, ruský pohled na média jste měl možnost e, nějak porovnat s tím, jak se na e, média dívají jinde v Evropě? Ano, my jsme byli e, také na návštěvě v Bavorsku, e, kde funguje e, úplně jiný systém e, vlastně kontroly veřejnoprávních médií, kde v podstatě politici nemají, e, dá se říct, skoro žádnou možnost e, ta média ovlivňovat, protože členy těch rad, mediálních, které potom dohlížejí na fungování těch veřejnoprávních médií, volí zástupci vlastně občanské společnosti nebo organizací, které jsou součástí jaksi té občanské společnosti. A parlament jako takový v Bavorsku má nebo volí do té rady pouze jednu třetinu. Takže politici ovlivňují pouze jednu třetinu složení těch rád a dvě třetiny jsou tam jmenováni různými institucemi společenskými, které jsou přesně definovány v zákonu. Takže tam nemůže docházet k tomu, že by mohly nějaké vládní strany nebo vládní koalice přímo ovlivňovat to, kdo bude třeba ředitel, ředitel televize nebo ředitel rozhlasu. No a teď, co si z toho máme vzít my v Česku? Jaké, jaké poučení třeba i z těchto dvou cest si odvážíte pro nás, pro naší situaci? Tak samozřejmě u nás ten systém je. Je, je jiný třeba než v tom Bavorsku, ale zase jiný než v, tom, než v tom Rusku. My stojíme někde na půl cesty, bych řekl. U nás je možné, že politici mohou ovlivnit vlastně a přímo mohou ovlivnit složení, složení těch rad, což může vést k tomu, že při změně Prostě koalice při změně různých politických směrů se může dostat to veřejno právní médium. Více pod kontrolu, než by asi mohlo být, i, mohlo být i zdrávo. Není to tak jako v tom Rusku, samozřejmě, ale myslím si, že třeba ten německý model je v tomto ohledu bezpečnější a ta politická moc je, je odstíněná. Myslím, že je v zájmu veřejnosti opravdu, aby dostávala nezávislé informace, aby ta média nepro, nepracovala ve prospěch těch mocných. Potkal jste za tu dobu, co jste v politice, co jste v parlamentu, nějaké české politiky, kteří by otevřeně sehlásili k té v uvozovkách ruské cestě, ruskému způsobu kontroly médií? Tak já myslím, že tady zaznívají slova, myslím, od představitelů SPD, pokud se nemýlím, že by tedy veřejnoprávní média v podstatě zestátnili, což by znamenalo, že by ta média byla závislá jak, jaksi ekonomicky na tom státě, nebo to znamená, že by, že by přímo tedy mohli ovlivnit tím, jestli dají nebo nedají tomu médiu peníze, mohly by přímo ovlivňovat i to, kdo bude ředitel toho. Takže tam potom samozřejmě by ten vliv toho státu a vliv těch politiků byl, byl značný. Je v dnešní době v České republice svoboda slova v ohrožení? Některé novinářské organizace si myslí, že ano, že média jsou pod větším tlakem než třeba ještě před deseti lety. Jak to vidíte vy? Tak my musíme, měli bychom rozlišovat ta veřejno, média na veřejnoprávní a, a soukromá. Já třeba se znepokojením pozoruji teď nákup médií ze strany různých oligarchů a ze strany vlastně nejbohatších Čechů, kteří se snaží nějakým způsobem a podle mého názoru ovlivňovat politiku právě skrze ta, ta média a v podstatě dochází k monopolizaci té mediální scéně na, na, v, těch, v těch soukromých médiích. A to si myslím, že je zneklidňující a je potřeba se nad tím zamyslet. A veřejnoprávní média? Veřejnoprávní média tam samozřejmě máme systém, jaký máme v tom, v tom ovlivňování. Já si myslím, že. Uh, už zde byly i některé protesty třeba pro, při dosazování uh, některých lidí, kteří například hlásili to, že by vyhozdili českou televizi uh, do povětří. Tam se podařilo veřejnosti uh, toto zastavit, ale myslím si, že ten tlak na to, aby uh, média nebyla kritická k té vládnoucí k garnituře je veliký. Hostem interview byl dnes senátor Marek Hilšer. Já vám děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přišel. Nashledanou. Děkuji vám na a hezký den. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.